pane Pavlásku, jak vzpomínáte na natáčení Zaklatého pírka? No bezvadně, ono to je vlastně teďka už 2 roky a bylo to skvělý, bylo to v květnu a v červnu, takže bylo moc hezký počasí. Zdeněk si vybírá moc hezký lokace, ty místa, kde se bude natáčet. Byli jsme v jižních Čechách i v západních Čechách a byl to moc hezky strávený čas. Zmínil jste Zdeňka trošku, jaká s ním byla spolupráce? No výborná, Zdeněk je, už na něm asi vidět od pohledu, hrozně hodný a nekonfliktní, takže při tom natáčení je hodný a všechno tak jako hezky příjemně plyne, bez stresu. A taky furt hodně něco jí, takže i ostatní se toho chytí a musí taky něco jíst, takže se tam hezky přibírá při tom natáčení. Role vodníka vadila vám, nebo jste ji naopak za ně zaměnil? Mně se líbila, mně se to hrozně líbilo a baví mě pohádky, vlastně doufám, že zase v nějaký pohádce budu hrát. Je to i takový způsob herectví, který se mi líbí, protože člověk může jako vytvořit tu figurku s jasnýma rysama, jo? Jako třeba grotesce nebo tak, aby to byl jako jasný charakter, který je prostě pro ty děti musí prostě fungovat na první pohled a to mě bavilo na tom. Kromě herce jste i stand-up komik, co vy spíš preferujete? I stand-up comedy show nebo herce? Mě baví oboje, ale především jsem stand-up komik, to je hlavní věc, se kterou vystupuju, jezdím po kulturních domech se svýma představeníma stand-upovejma. Teď mám nový Planeta slepic, to je takový humorný o naší civilizaci, tak na to můžu pozvat diváky, jak se přijdu podívat. Ale jinak ty oboje věci mě baví, protože každá se doplňuje. Jo. V tom stand-upu jsem sám za sebe a v tom herectví zase se podřídím té roli a tomu celku toho filmu třeba. Co je podle vás ze stand-upu nejhorší? Nejtěžší? Nejtěžší, tak když to člověk dělá a baví ho to, tak nejtěžší není nic. To bych takhle asi neřekl. No. Je to jako disciplína, jako každá jiná, má to nějaké svoje úskalí, ale když to člověk dělá, tak prostě se tím naučí pracovat, takže nejsem takhle co schopný posoudit. A typ humoru, který máte nejradši? To je toho spousta. To se taky nedá říct jako jedním slovem, jaký typ humoru. Protože já jako nerozlišuju humor na chytrý, hloupý, nebo jak se to dělá, prostě humor buď funguje, nebo nefunguje. A v každou chvíli může zafungovat i něco jiného. Teď třeba u toho stand-upu, jak se sejde publikum, v jakém sále, to všechno hraje roli. A někdy prostě vtip, který nefunguje v jeden okamžik, tak v druhý okamžik vůbec nefunguje. Jo. A přitom je to úplně ten stejný vtip.